Čauky lidičky, já vás vítám u nového videa a dneska to je druhý part, kdy tvořím svoji vánoční rodinku a dneska budeme vytvářet, takže si myslím, že vám to vysvětlím. Jak si můžete všimnout, tak tady dávám random postavičky a vlastně jim neupravuji jinak vzhled, ale prostě jim dávám pyžama a potom jakoby je vystříhnu a předělám je, jim dám dál jako jiný oblečení a ty oblečení půjdou vlastně k těm panáčkům, ale to si prostě nějak jako, to prostě uvidíte, pokud jste to nepochopili. No, takže teďka si to tady trošku zrychleně. Je to tady dvakrát a proto, abyste vlastně nemuseli se dívat, jak já tady půl hodiny jako se dívám na to a přemýšlím nad tím. Takže jako první jsme si dali tedy pyžama, potom bundy a teďkom jsem dělala pyžama a bundy pro malé děti. Přemýšlela jsem, jestli jim dám bundy takový ty červený a modrý, a nebo jim prostě dám stejný zelený, a tak jsem nakonec zvolila zelený, protože prostě se mi to líbí víc. Pak jsem jim zvolila skoro stejný fit, ale jeden bude mít tady toto pyžamo a druhý bude mít tuto košilku, což hádám, že spíš holka bude mít košilku. Dala jsem jim ještě dá se říct jeden spacák, aby to mělo jakože lepší. A jako další jsem šla na dospělý, tady jsem přemýšlela, co potřebuju ještě. A tak jsem si řekla, že si udělám ještě druhý oblečení pro tu holku, vlastně, že jsem chtěla, aby měla víc fitů, protože tady vlastně ten jeden se mě moc nelíbil, nebo jako líbil, ale chtěla jsem jí dát ještě jeden, aby to měla jakoby k tomu, měla to mít jako spolu. A nakonec jsem se rozhodla, že ona, jelikož bude chodit na baletní školu, tak jsem jí vybrala takový, dá se říct, šatičky, nebo takový ty fity, v kterým jakoby tančí, ale tady koukám, že jsem první zašla pro jeden takovej hezký fit, který jsem si všimla, že tady přidali do toho kaboka a mega se mi líbil, takže tak. Tady ten díl bude takový kecací o tom, co jsem vybírala a tak, protože toto je prostě takový jako, nevím, dá se takový jako video, který je takový nezáživný, takže to chci nějak jako oživit tím, že tady budu kecat a nemít tady titulky, které fakt nejsou jako záživný. Tady jsem se dívala na tady toto a toto fakt nevím nikdy, co to je prostě. Tady jsem přemýšlela, že bude chodit na kreslobruslení, ale nemám ten stadion, kde jakoby oni bruslí, takže jsem se rozhodla, že prostě tam dám klasickou baletku a pořád nevím, na co jsou ty, jestli jsou to plavky, ty černobílý nebo co to je. Tady jsem vybírala její kámošku, protože jsem chtěla, aby byla jako, to je její jako best friendo a že jako bude s ní chodit na baletní školu. A tak jsem samozřejmě vybrala tady toto a k tomu jsem jí musela teda dát ještě to jeden fit, ale tak to bylo asi jasný. A tady už jsem vypínala režim, tady tohle z toho prostě. Tak se mi to strašně dlouho saveovalo a nechápu proč, možná protože tam bylo asi 20 panáčků. A už se mi to tady ukázalo, tady jsem to jenom vyměnila a už to bylo. Vydělala jsem tady ty postavičky, a abych viděla vlastně něco, k čemu je, ale nakonec jsem ty všechny oblečení dala k tomu panelu, protože prostě jsem si řekla, jako proč ne. A tak jsem je dala všechny do jednoho stožáru a potom, že je rozstřídím. Že další bude u pošty vlastně. Tady jsem přemýšlela nad tím, že mě zmizly spacáčky, takže jsem šla zpátky do předělávání a dala jsem jim znovu ty spacáčky. A tak se říká, že další díl bude, jak třídím na poště ty věci. Ale nakonec jsem se rozhodla, že další díl bude, jak stavím barák. A potom až jak třídím věci. Ale teda tam se mi vlezlo jenom jedno patro, protože fakt nechci, aby to bylo celý všechny 3 patra. Takže to bude fakt na víc dílů, jak si tvořím tu vánoční rodinku. Teďkom víc chci vydávat videa, protože o víkendu budu hlavně vydávat videa. Ale
budu to vydávat přes víkend, protože jeden týden jsem u mamky a jeden zase u taťky, což znamená, že, nebo jakoby víkend jsem u taťky. Takže budu vydávat jenom přes týden, pak víkend, pak týden nic, pak zase týden a víkend a tak, ale přes týdny budu vydávat pořád jenom ty víkendy. Jenom když budu tady u mamky doma vlastně. Ale to nevadí. Tady už jsem vyměňovala ty oblečení a tak. A další teda bude, jak stavím první patro. A teďkom mám v plánu vydávat třeba 2 videa jakoby denně, protože teď budu mít hodně času o víkendu, protože jsem si udělala vlastně své povinnosti, takže teďkom už můžu to udělat. Ale já to tady už nebudu okecávat, tady bych to už ukončila. Uvidíme se u stavěcího videa a jakoby teď asi nemám co vám jako moc říct. Potom budu stavět druhý patro, ale neslibuju vám, že tohle video vyjde dneska určitě, ale to, jak stavím barák, to asi taky, ale nevím, jestli vyjde to video, jak stavím druhý patro. To fakt nevím, ale určitě si můžete těšit na 3 videa. Každopádně vám moc děkuju za podporu, za 14 odběratelů, protože jsem nečekala, že za 2 videa získám 14 odběratelů. Čekala jsem, že třeba, až budu mít třeba, já nevím, 50 videí, takhle budu mít tak 20 odběratelů. Ale ono fakt ne a už jsem získala 14 odběratelů, takže čím víc tady jako budu natáčet, tak si myslím, že to bude lepší. Takže se zatím mějte, snad jste si užili video a zatím asi ahoj. Loučí se s váma It's Toka Anet. Tak se mějte a bye!